Ahoj všem, začíná vlog Cesta do Dubaje. Je úterý, ani nevím, kolik je hodin přesně. Je úterý 12.57, já jsem ráno vstávala fakt brzo, dobala jsem si věci, jela jsem na nechty, teď jsem přijela z nechtů, máme červený po dlouhé době, i ruce, i nohy, moc děkuju studiu Faces Nail Bar, že se na mě udělali čas, protože to bylo opravdu na poslední chvíli, klasicky. No a teď jsem dobala poslední věci, že jsem tady trošku pouklidila, vyluxovala a pomalu snesu kufry dolů a pojedeme na letiště, už tam tak ve 2 hodiny byla, protože ve 4 hodiny je odlet a prý je dneska nějaký summit, takže to může být nějaký narvaný, tak snad to bude ok. Můj cestovní outfit se skládá z tílka a přesto mám takový lehký materiál tričko, tohle je ze Zary a pak leggings, který jsme kupovali v H&M-ku. A kecky, které jsou strašně pohodlný. No, kabelka a kufry jsou tamhle. A za chvilku mě čeká to peklo to snášet dolů, protože tady nemám výtah a jsem ve 3. patře. A přijde mi, že dolů je to horší než nahoru. Tak právě jsem prošla check-inem, byla tam brutální fronta. Všichni tam byli tak 50 minut, já jsem tam byla asi minutu. Klasicky, no teď jdu ke gateu a snad všechno bude ok. Ale byla tam fakt hrozná fronta, vůbec jsem to nepochopila. Váš let společnosti Emirates do Dubaje, operovaný ve spolupráci s leteckou společností Qantas, bude připraven k nástupu za 10 minut. Označení vaší zóny je uvedeno na palubní stupence. Rodiny s malými dětmi. Ahoj, tak jsme v letadle. Potkala jsem tady úžasnou fotografku Věrku Wernerovou, se kterou spolupracujeme. No ale letíme do Dubaje, jsme už v letadle nějakou dobu. Jsem ráda, že jsme tady spolu, že tady tady zuteče. A Věrka byla tak úžasná, že mě přehodila sezení. Takže můžeme povídávané místo. Mám radost, no a ještě co se mi hrozně líbí, co vám chci ukázat, že vlastně nám udělali tady takhle fotky. Jste vidět? Tady. Z toho jsme radost, že máme na památku, jinak už čekáme na drinky. Tak se těším, že si dáme drinky. Právě jsme měli naprosto úžasný servis od letušky jménem Anastasia. Máme tady kuřátko, vypadá to krásně, ale co nás tady nadchlo, je čokoládový desert. Salted caramel. Tak akorát jsme přistáli. Jinak kompletně celý let jsme prokecali. Non-stop. Nejlepší let v mém životě, ale musím poznat. Takže pecka, jdeme ven. Miláček mi přines kytičku, už mě vyzvedl a přines mi tuhle nádhernou kytičku. Jsem v autě, přítel mě vyzvedl, dostala jsem tu nádhernou kytičku, obrovskou radost, že všechno proběhlo v pořádku a musím říct, že let byl naprosto úžasný, opravdu a celá crew byla skvělá, všichni strašně milí, obsluhovali nás, přinesli nám čokoládičky, popcorn, udělali nám právě i tu fotku na vlastně Polaroid. A ten let jsem si teda opravdu užila, poprvé asi ve svém životě jsem si užila let. Mám hlad, jdeme na jídlo. Which pizza is the most popular? Which one like the most popular? Dobré ráno, je 9 hodin, my jsme akorát před chviličkou vstali a jsem úplně rozbitá, spali jsme 4 hodiny. Byli jsme ještě chvíli venku a pro jídlo a tak, takže jsem K.O. No a dneska máme v plánu Aura Pool Sky, nebo tak nějak.
a... to je světlo. No a... máme tam jít v 10 a je 9 a ještě si potřebujeme přehodit věci do druhého hotelu. A vůbec mi to stihne, potřebuji si dát kafe. Takže možná asi vůbec na snídaní nepůjdem. A koupím si kafe v drive-thru po cestě. Protože super je, že tady už mají všude drive-thru i na kafe. Což mi třeba v Praze chybí, třeba Starbucks drive-thru. Nevím, jestli tady je, ale viděla jsem jednu firmu, co tady má drive-thru. No a hrozně se těším na ten bazén, ale určitě tam budu muset trošku dneska pospat. Protože jsem fakt KO, byla jsem vzhůru skoro 24 hodin. Ale jsem nadšená zase. A super je, že nám dají i takovou tašku a je to vlastně pro slečny, je tam i takový, hele, jakože obývátko a pak je tam taška, taková plastová, takže když jsem si dala mokrý plavky a pak se to hodí, že to takhle dáme, jako to se mi líbí. A pak je tady strašně hezká jako koupelna, převlíkárna, sprcha, všechno to čistěnky, krásný, takže za mě doporučuju a určitě tady tomu místo dávám jako 5 hvězdiček z 5. A určitě jsem si znovu, protože jídlo bylo výborné, pití bylo výborné, bazén úžasný, výhled neskutečný, nemám co bych k tomu ani dodala. Teď pojedu na hotel, kluci pojedou pracovat, mají nějaké meetingy, já si dám dokupy a potom odpoledne pojedeme do Dubai Mall. Namalovala jsem se, udělala jsem si vlasy, dala jsem se do pořádku a už je tady přítel. Jedeme na druhý hotel, tam se hodíme věci a pojedeme hned do Dubai Mall. Už jsme trošku ve spěchu, ale jinak všechno OK. Kluci mě vyhodili u Dubai Mallu, protože nakonec museli na jeden další meeting. Ale je tady taková zácpa, že musím jít tady kus pěšky. Jinak bychom čekali asi až do zítra. A masakr, a je krásně teplo. Takže teď já tady půjdu sama do Dubai Mallu. Že fajn, aspoň mám kluky za zadkem a oni pak za mnou přijdou, takže super. Teď jsem tady prošla kolem takových kavárníček a seděly tam tak nádherný arabský ženy, namalovaný, měly na sobě abáju a všechno, ale byly tak krásný, čistý, úplně a odpadávám. Prostě má to svý kouzlo. Nádhera. Díky bohu, že tady kluci nejsou a jsem ve Viktorce a je tady hrozně lidí. Já jsem šla tady v části, kde je Pink a tady není nikdo, ale chtěla jsem si koupit nějaký pyžamo a strašně mě odrazuje, jak je tady hrozně lidí, jak se v tom hrabou a nemůžu nic najít. Chtěla jsem si koupit pyžamo, vlastně nějaký saténový s dlouhým rukávem a s dlouhýma kalhotama a nevím, no, takže teď jsem tady, tady se na nikdo není a uvidíme. Na to nemám nervy, zkoušela jsem si tam jedny plavky, ale úplně mi neseděly, takže si je nebudu brát. Chtěla jsem si pak vzít župánek. Župánek byl nějaký jetej, takový špinavý, a než jsem se tam někoho zeptala, jestli mi mohla přinést jiný, tak už jsem vlastně na to neměla nervy.
Čiže na mě koukají tady, což mi přijde zvláštní, že tady vlopuju. Takže jdu klasicky do Zary, no. Tak uvidíme, akorát hledám dámskou a tohle vypadá, že je pánská, takže asi musím ještě popojit. Akorát jsem byla v té Zaře a oni mají tolik věcí, já jsem úplně overwhelmed, já prostě nevím co. Takových věcí, že absolutně nechápu, co si mám koupit a líbí se mi tam úplně všechno. Mají hrozně moc bot a doplňků a šatů a topů a věci se u nás vůbec nemají, to teda dražší než u nás. Ale já se to tady musím chvíli projít a pak asi si to rozmyslet, protože absolutně nevím co a nikam. Jsem úplně mimo. Je tady Nars, do kterého určitě zajdu, protože chci od nich jeden make-up, který u nás v Čechách nemají. A už ho tamhle vidím, takže jdu určitě pro make-up a ukážu vám to. Koupila jsem dva ty make-upy. Wow, ty jsou nádherný. Ty jsou krásný. To bych si vzala hned, kdybych nějakám. Wow, krásný. Jsem v Sephoře, totální masakr, miliarda lidí, všichni na vás mluvěj, strašný bordel, všichni se ze všem přehrabujou, ale mají fakt všechno, ale je to pro mě trošku nekomfortní, takovýhle styl nakupování, no, to jsem asi zajít prostě, když je tady méně lidí, dneska je tady brutálně lidí, nechápu to. No a teď se jdu podívat do butiku Charlotte Tilbury. Koupila jsem si v Tim Hortons donut. Koupila jsem si v Tim Hortons donut z Nutella, který si teď budu sníst. Čekám na kluky, jsou na cestě, chci mi se tady ještě podívat do nějakých obchodů, ale já už mám docela dost a normálně bych se šla lehnout. A celkem jsem se tady už zase zorientovala, takže už jsem přesně viděla, odkud kam mám jít, což je pecka. Ale mám fakt hrozný hlad a dám si ten donut. Prostě, sorry. Tak kluci už přišli a jdeme se podívat ještě do obchodu a pak se ozvu. Thank you.
dnešní outfit. Mám s sebou ještě jeden na převlečení, kdyby mi byla zima, protože ve všech restauracích, obchoděkách a tak je mi strašná zima. A teď jsme v jiném hotelu a máme vlastně výhled na starou Dubaj, jmenuje se to Dubai Creek. Je to opravdu nádherný, vypadá to krásně. Včera jsem koupila nový make-up od Narsu a vypadá strašně hezky, takový matující, ale dělá opravdu úplně vyžehlenou pleť, kdybych měla na sobě nějaký filtr. Pecka, pecka, pecka. Konec jsme Mall of Emirates, něco jsme tady potřebovali koupit a já jsem tady koupila v takovém krásném obchodě Carter's, takový obleček pro malýho, pro kamarádku, tak doufám, že jí to bude líbit. A mám na sobě svetr, protože mi je brutální zima z té klimošky. Dnešní den teda nebyl moc produktivní. Docela jsme ho zazdili dalším dnem nákupů. A teď si rychle pospícháme na jedno místo, kde si chci udělat fotku. A později asi půjdeme na večeři. Udělala jsem rezervaci v restauraci můj oblíbený tady, což je Koja. Ale mají místo až někdy ve 10:45 večer. Udělali jsme ty fotky pro mě rychle, samozřejmě. Vařila nás krev trošku, ale dobrý. Prostě někteří jako nechápou, že tam je prostě fronta a stoupili se tam jako k nám, že se jdou vzít jako dělat fotky před náma. Což je jako dost drzí. Prostě no. Takže někteří byli drzí. Fotky nějaký mám, doufám, že tam bude nějaká dobrá, protože to bylo fakt hodně rychlý, tím, že tam je fronta. A uvidíme, jestli něco vyberu. Jsme akorát na cestě na večeři, máme rezervaci v Koja, jsme pár minut teda pozdě, nebo máme pár minut zpoždění, tak doufám, že to bude v pohodě. Jinak jsem se trošku přimalovala, převlíkla a hned jsme jeli vlastně zase pryč. Dneska jsme se na hotelu vůbec jako neohřáli a příjezd do Koji by měl být asi za 3 minuty. Jinak Koja je jedna z mých jako nejoblíbenějších restaurací tady, mají strašně dobré jídlo, skvělou obsluhu, je tam hudba a tak. Kameru asi sebou brát nebudu, ale zkusím vám to natočit na telefon. A myslím si, že jestli někdo chystáte do Dubaje a nebyli jste v Koja restaurant, tak byste to měli napravit a zajít tam. Ještě samozřejmě uvidíme, jak to bude dneska, ale vždycky jsem byla spokojená. Dobré ráno, dneska je pátek teda a včera jsme přišli na hotel někdy kolem 4:00 ráno. Ani jsem s sebou neměla kameru, protože jsem tam měla kam dát do kabelky, nechtěla jsem je to tahat, jinak včera to bylo super, večeře byla úžasná, pak jsme byli v jednom takovém baru a Mercuris, ten vlastně na střeše hotelu s nádherným výhledem, někdy jsme přišli na hotel kolem 3:00-4:00 ráno. No a dneska jsme vstali, už jsme trošku zaspali a letíme někam na pláž, to se rozhodneme po cestě v autě na kterou. A tohle je náš vlastně poslední den tady, tak doufám, že všechno bude ok, chci si to užít úplně na maximum. Je brutální.
brutální vedro, je asi 40 stupňů a bazén je teda strašně příjemný, chladný. Učitel musel jít ještě na jednu schůzku a pak přijde za mnou. A bylo to celkem náročné, jakoby sem dojet. Cesta nám trvala pak hodinu, protože byly hrozný zácpy. No, tak jsem tady chvíli sama, ona se brzo přijede, no, tak to nebude na dlouho a budeme tady chvíli spolu. A pak právě máme ještě nějaký další plány s přáteli, mýho přítele a uvidíme, co bude dál. Jídlo tak před 45 minutama a doteď mi ho nepřinesli. Chodili se teda omlouvat, asi že na to zapomněli, nevím, ale tím, že jsem tady teď sama a čekám na přítele, tak mi prostě přijde, že pro ně nejsem jako moc zajímavý klient, nebo nechápu prostě tohle chování. Přijde mi, že každý tady obsluhujou a na mě tak nějak jako zapomínají. Začínám být lehce vytočená. Jako, že se omluvit, ok, ale jako omluva je mi celkem k ničemu, když ten servis prostě není úplně jako skvělej a že tohle není jako moc levný místo. Máte tady nějakou útratu a tak, že nechci znít jako nějaká pipina, ale přece jenom, když máte hlad a čekáte tak dlouho na jídlo, tak to úplně není ideální, no. Nepřinesli mi celý, přinesli mi jenom jednu část. Mě se tam spletli, no nic, no, tak mám prostě asi dneska černýho Petra, ale opravdu čekat 45 minut je jako blbý. Ale to fakt dobrý, jsem si počkala. Ale to strašně dobrý. Okay, ma'am? Yeah, it's good. It was the good wait, but yeah? Really long wait. Sorry about that. There was a slight miscommunication from the kitchen, yeah. Yeah. Sorry about that, ma'am. Okay. Yeah? But you okay? Na pokoji, já jsem se namalovala úplně do jiného stylu, než jsem se chtěla oblíknout, ale nakonec, protože jdeme vlastně za přáteli mýho přítele, tak nemůžu jít úplně v tom, co jsem chtěla, to by bylo hodně extravagantní. Tady tancuje, jo? Should I show you to everyone, tady dojí? Takže bohužel, no, takže to tak jako bílý kalhoty a takový oranžový top, podpatky a taška a to je všechno. Vlastně jsem si jenom udělala dozadu, navlnila tohle. Jinak jsem zkoušela, dala jsem si magnetický řasy. Tady zkouším světlo. A jsou fakt pohodlný, jenom se vlastně uděláte linku. A ty řasy na to jenom položíte. Namalovala jsem se hrozně ve spěchu, protože mi furt říkal, že už musíme jet, že přijedem na hotel, rychle se jenom převrýst, oblíknout tohle a jít. A pak tady ještě hodinu sedím. Viď? Klasický chlap a mám hlad. Prostě. Mám hlad. Jo, jdeme prostě. Jdeme vlastně k jeho kamarádům domů a oni nám tam objednali nějaký kuře, jo? It's chicken. Nějaký speciální grillovaný kuře, tak se na něj těším. A pojď sem, pojď. Ty jsi cute. Ty jsi cute. This is this chicken? Yeah, fried chicken. It's nice. Really tasty. Oh. But this is Syrian style. Yeah, you can tell the potatoes, right? Byli jsme na večeři u přítelova kamaráda, což jsem vám kousek ukázala.
Pak jsme běželi pozdravit na narozeninovou oslavu, ale protože jsme tam opravdu jenom se otočili, pozdravili a zase běželi, tak jsem nestihla nic natočit. No a teď jsme ještě jeli vyzvednout pro mě balík. Je 1:30 ráno, upozorňuji. A jeli jsme ještě teď pro mě vyzvednout balík, co jsem si objednávala, speciální parfémy, které se teda neprodávají ani tady v Dubaji, ani nikde jinde. Musím je speciálně objednávat ze Saudské Arábie, ale ta vůně je naprosto neuvěřitelná. Takže si je objednávám sem a no, jak jsem říkala, je 1:30, začínám mít hlad, protože už nějaká doba uběhla od večeře a letí nám to v 8 ráno zpátky do Prahy a je 1:30. A ještě se musíme stavět na jednom místě. Nejlepší tady na tom je, jak jsou tady všichni v noci aktivní a všechno tady prostě žije v noci. To mě hrozně na jednu stranu baví, na jednu stranu to vůbec pro mě není, protože já jsem člověk, který rád spí. V 10 večer prostě bych byla v posteli, jinak jsem úplně nervózní a nepříčetná, když v 10 jsem v posteli. No a tady v 1:30 vyzadávám balíček v noci. No a v 6 musíme být na letišti, no a je 1:30, no tak jsem zvědavá, musím se ještě zabalit, nemám zbaleno nic. Budu spát v letadle, no. Máme to tady veselý. Jsme na pokoji. Jsem se akorát odlíčila, koupili jsme si jídlo. Hardys a rozbalila jsem si ty, nebo rozbalou si ty parfémy, které přišly a jsem strašně unavená. Vůbec nevím, jak to dám do cestu zpátky, ale snad nějak jo. Tak dobré ráno, malo jsme zaspali, nebo spíš vůbec nevím, neslyšela jsem absolutně budík, přítel taky ne. A pak jsem se z ničeho nic zbudila a ptám se, kolik je hodin? Přítel, ty vado, bude 6. No, ještě jsem se zbudila. Rychle jsme úplně vylíkli, oblíkli se, dobalili poslední zbytek věcí a teď už jsme na letišti v autě. Hráme, kde necháme auto zaparkovaný a běžíme, protože je 6:40 a nám to letí v 8:30. A ještě musíme do check-in. Jsme v Praze, let byl v pohodě, skoro celý jsem ho prospala, nebo minimálně více půlku. Poslední hodina byla trošku náročná, protože tam bylo dítě, které hodně, hodně křičelo, takže jsme oba s přítelem trošku z toho měli hlavu jak balon, ale jinak všechno v pohodě. Kufr přijel hned, všechno bylo nějak super. No a teď jsme v autě, jedeme do Brna. Mám tam důležitou klientku, která dneska slaví svoje třicetiny, takže jsem myslím, že ji dneska nelíčím a jedu tam. No, je to trošku záhul, ne že ne, ale jsem ráda, že se aspoň něco děje a ráda takhle vždycky někomu vyhovím. No a děkuji, že jste sledovali tenhle vlog, doufám, že se vám líbil a uvidíme se zase příště.